Vítejte na špacíru. Dnes se budeme vznášet v říši spánku jako prachové peříčko, a to ne ledasjaké, ale krásně čisté a nadýchané, které přináší ty nejkrásnější sny. Je čištění peří vůbec samostatné řemeslo? Já si myslím, že určitě je. Čištění peří mělo dlouhou tradici. V současnosti probíhá trošku už jinak, prostřednictvím modernějších technologií. V minulosti peřiny představovaly významnou součást domácnosti a také značný majetek. Peřina byla dokonce hlavní částí nevěstiny výbavy. Do jedné se vejde velké množství peří. Připravit takové věno znamenalo vychovat hejno hus, oškubat je a sedrat peří. Draní se odehrávalo hlavně v zimě při večerním posezení spojeném se zpěvem nebo vyprávěním. A mají doma lidé ještě vůbec peřiny, kde se nachází to klasické husí, kachní peří, a nebo už jsou samé ty umělotiny? Budete možná překvapen, ale řada lidí opravdu má ještě peřiny. Někteří nevědí, co s nimi, mají někde schované ve skříni, nebo je zlikvidují, ale je to škoda, protože peří, pokud je pěkné, tak se dá zužitkovat, dá se vyčistit a po vyčištění se z něj dá ušít krásná třeba tenká přikrývka prošívaná. Takže když po babičce budu mít takovou tu obrovskou duchnu, ve které se ztratí rodina, auto, zájezd z Polska, a chtěl bych z toho udělat prostě takovou nějakou krásnou přikrývku, tak stačí přijít k vám. Jak zjistím, že to peří mohu použít, že není špatné? Přineste ho k nám na jednu z našich poboček, odtamtud jej svezeme k nám do výroby a tady posuzujeme stav toho peří, a pokud by se stalo, že například to peří už nebude kvalitní nebo nebude vhodné k dalšímu použití, tak vás určitě informujeme. Nestane se, že bychom ho použili pro ušití nového výrobku. Jak se zjišťuje, jestli to peří je v pořádku nebo ne? Máme tady odborně proškolené pracovnice, takže každá z našich žen je schopná to posoudit. V čem je výhoda klasického peří, samozřejmě správně ošetřeného, čistého, vůči umělinám? Tak v první řadě je to přírodní materiál a má dokonalé tepelně izolační vlastnosti a technický pokrok vlastně v dnešní době nebyl schopen vynalézt lepší materiál s lepšími vlastnostmi. Nicméně nafouklá, velká, pravá venkovská peřina plná lehkého prachového peří se najde už jen na chalupách anebo ve skříni po babičce. Mě asi vždycky nejvíc vadí, že večer mám hromadu peří pod bradou, ráno se probouzím s hroudou peří u nohou a pod krkem mám už jenom sypek. Ale i s tím se prý v Milevsku dá něco dělat. To je právě důvod toho prošití, kdy se přikrývka prošívá v celé ploše. To peří je rovnoměrně rozloženo a nesesypává se. I v dnešní době tak spousta lidí opravdu spí v peří a řada se i vrací. Spousta lidí naopak objevuje, že po tom, co používají různé alternativní materiály, tak peří je opravdu nenahraditelné. No a co alergici? Tady je trošku předsudek, bych řekla, a takový častý jakoby argument právě výrobců různých jiných materiálů, tak říkají alergie peří, ale ona alergie na peří není úplně častá. Většinou je alergie spíš na roztoče nebo na prach. Co byste poradila lidem, kteří si chtějí nechat udělat výrobky z peří? Aby určitě neváhali, protože z mého pohledu je peří opravdu nejlepší materiál, a aby nám klidně zavolali na naši bezplatnou infolinku 800 1488, kde se mohou s námi poradit, zeptat se na cokoliv, co je v souvislosti s peřovými výrobky nebo i čištěním zajímá, anebo se mohou podívat i na internet. Máme webovou prezentaci. Výborně. Takže pokud si necháte tu svoji postýlku, teda tu peřinku a polštář pravidelně vyčistit, tak budete mít krásné sny. Tak zase příště na špacíru. Na viděnou.